Dobrý den, dneska tu pro vás mám rodinný dům, který je jako stvořený pro aktivní rodinu. Jsme v Radotíně a za rohem tu máme biotop, cyklostezky, fotbalová hřiště a za tím druhým rohem tu máme supermarkety, jako je Billa nebo Penny. Máme tu nová okna, podlahy, koupelnu, schodiště, kuchyni a spoustu dalšího. Pokud tedy koukáte po novém domově ve skvělé lokalitě, tohle může být ono. Jmenuji se Artem Sajky a budu se na vás těšit na prohlídku.